Tohle video vám zaručeně změní život. Konečně zjistíte, jestli obchodníci počítají své slevy správně. Co je to ta procentová část? Pojďme se na to vrhnout. Podíváme se na tyto boty Nike, které stojí 4500 Kč, což je náš základ. A základ pro zopakování je celek neboli 100%. Takže boty stojí 4500 Kč a jsou náš základ, naše původní cena, což je 100%. Vy jdete v nákupním centru a najednou si všimnete velkého nápisu, že na tyto boty je sleva 30%. Ale není tam nikde napsáno, kolik ta sleva je. Takže si to můžete vypočítat prvním způsobem, kterým je trojčlenka a ne klasika, která nikdy nesklame. Takže boty stojí 4500 Kč, což je 100%. Víme, že sleva je 30%, ale nevíme, kolik je to korun. Tak, pokud používáme uprostřed trojčlenku, vždy se jedná o přímou úměrnost. Zapíšeme po šipkách, tedy x lomeno 4500 se rovná zase po šipkách 30 lomeno 100. Použijeme křížové pravidlo, tak x se rovná, to, co je do kříže mezi sebou násobíme a to, co je naproti x, tak tím dělíme. Tak. Následně si zjednodušíme počítání, škrtneme 2 nuly a zůstává nám 30 x 45, což je 1350 Kč. V tuto chvíli víme, že sleva na tyto boty je 1350 Kč. My ale rovnou můžeme chtít zjistit, kolik ty boty budou stát po slevě. No tak jestli teď je jejich hodnota 100%, sleva je na ně 30%, tak budeme zjišťovat aktuální hodnotu bot, což je 70%. Takže 4500 je cena, za kterou boty jste původně mohli koupit. Teď víte, že jejich hodnota je 70%, tak si spočítáte, kolik by vás to stálo peněz. Přímá úměrnost, zapisujeme po šipkách, x lomeno 4500 se rovná 70 lomeno 100, použijeme křížové pravidlo, x se rovná 70 x 4500 děleno 100. Pokrátíme si, ať máme menší výpočty a zjistíme, že x se rovná 70 x 45, což je 3150 Kč. Boty tedy nyní můžete koupit za 3150 Kč a máme to. Tip pro život: pokud někdy uvidíte slevu 99%, nekoukejte na cenu, ale na to, jestli vám neúčtují poštovné 5000 Kč k tomu. Jdeme dál. Tak, toto trojčlenku jsme měli první způsob, druhý způsob bude přes 1%, ale počítání pro ty, kdo mají rádi systém. 100% je 4500 Kč. Přes 1% znamená, že si nejdřív to 1% vyjádříme. 1% je 1/10 z daného celku, proto my vezmeme 4500 Kč, vydělíme 100 a zjistíme, že 1% je 45 Kč. A teď už je opět na nás, jestli chceme počítat slevu anebo novou hodnotu bot. Pokud nás zajímá, kolik procent je ta sleva, vezmeme to 1% a vynásobíme 30. Zjistíme, že 45 x 30 je zase 1350 Kč. Pokud chceme zjistit rovnou výsledek, kolik stojí ty boty nyní, zjistíme 70%, takže vezmeme 1%, 45 x 70 a výsledek je
3150 korun. Kontrola může být provedena takto, když sečteme 1350 a 3150, zůstává nám 4500 korun, pořád to sedí, žádné záhadné mizení peněz. Tak a třetí způsob je přes koeficient aneb. Jak počítat na 3 kliknutí? Tohle už je pro ty, kdo chcete být rychlí jako blesk a mít výsledky okamžitě. Stačí mít mobil nebo kalkulačku po ruce. Já tu kalkulačku vezmu za chvilku do ruky, ale nejdřív si ještě zopakujeme. 1% je setina základu, neboli 1/7 z celku a 1% zapíšeme desetinným číslem, žádná celá 1/7. Pokud budeme chtít vyjádřit 30%, tak zapíšeme ve zlomku 30 setin a desetinným číslem žádná celá 30, neboli žádná celá 3 desetiny. Tak, pojďme na to. Vezmu mobil. Boty stojí 4500 korun. Sleva je 30%, my jsme si teď ukázali, že jsme 30% převedli na desetinné číslo. My chceme zjistit, kolik je 30% z 4500, takže vynásobíme desetinným číslem a výsledek máme 1350 korun. Voilà, a výsledek je na světě. Nebo druhá situace, stojíte u regálu, sleva na boty je 30% a vy potřebujete vědět, kolik teď ty boty stojí, protože nesvědomitá prodavačka tam zapomněla dát cenovku. Berete kalkulačku, převedete 70% na koeficient neboli na desetinné číslo, což je žádná celá 7 desetin, vynásobíte původní cenou bot a zjistíte, že boty po slevě stojí 3150 korun. A poslední tip na závěr, pokud vám někdo řekne, že má pro vás slevu 110%, tak berte nohy na ramena a utíkejte, protože tam určitě něco nehraje. Mějte se krásně.